Ostu ne ya? Ne ne Cepsiz ne ne. çınıymak Ne ne hala. ne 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 ne. Mama. Ľudia. To nejde skočiť, Adam. Malá výška. Auto klíraš ten kufr. Dobrý večer. Je? Je. Na zdravíčka. Na zdravíčko, sliď. Máme se? Dobře, dobře. Děláte. Dáte si se mnou? Pozvu vás na drink. Já se omlouvám, jsem ve službě, takže nemůžu, ale moc ráda bych si s vámi dala. Ale no tak si cvakněte. No, máte ID kartu u sebe? No, počkej, někde možná tady v kapse bude. Mocně? Ne, ježíš, je to zvládnu. Dobře. Počkejte, já tady vytáhnu tu kartu. Počkejte, tady je už to, jo, tady to máte. Prosím. No. Co se děje? No, já mám 19. No asi to tak. 18. Možná, asi to tak možná bude. 18 vám je. Asi tak to možná bude. Kolika se může pít v LA? Pinkon 5, 10, 4, 27. Yeah. Jste v pořádku, nic vám není. Já vás jsem na... Já jsem naprosto v pořádku, slečno. A už si se mnou dáte tak ten jo. Drink? Nedám si s váma drink, ale pomůže vám do našeho krásného vozidla. No, očkejte, já si to tady ještě dopiju. Nic dopijet nepůjdete určitě, jo? A pojedeme pomalu dolů, ano? Pojedeme do nemocnice, ano? Ne. No tak. Slečnu. My máme lepší drinčiky v naší limuzíně, pojďte. Ano, ano. Pojďte. Já tam mám ne, zásobu. Fakt? Mám tam zásobu no, domácích lihovin. Pojďte. Pojďte. Já vám pomůžu dole. Kecáte. Čup dolů. Tak, jde dolů. Vy mi kecáte. Tak, do osidla, jo? Čup. To do dozadu. Jak prezident. Vy mi kecáte. Já nevím. Vy mi kecáte. Já? Šup. Paráda. Kecáte. A co tady máte? Máte tady třeba nějaký chlast? Já doufám, že se nepokrcá. Peru pomalu. Ok. Na nemocnici tam je to hodně. Oni vás napojí na kapočku. V nemocnici určitě ne. Pojďte. Dobro, počkejte. Tady nebudou mít chlast. Vemte mi někam do hospody. To vám pomůžu. Ne, kecáte. Pomůžu, ne. Kecáte. Pojďte na chodí. Snad má brzy ten rýž, ne? Dobrý den, potřebuji. No, mám tady 18-letého klučinu, co je hodně opilý a hodně zhulený, takže... To patří k životu, že jo? Takže vypláchnul asi, nebo já nevím, já takových svěcek. Něco si jo, můžu. To já taky ne. Pojďte, chlapa. Nevím, asi si lehnu na jítku. A to tady doktor zkontroluje. Udělal jsem nějakou krev, tak jestli nemá nějaké znění. No to sice jo, ale... Šefe, dejte mi trochu chlastu. A já pamatuji, že sadně mi pěkně pomalý. Nemá žádné chlasty u sebe. Nechci. Nechci chlást. Teda. No, nechce. Já chci whisky, pivo, cokoliv. Dobrý den. Dobrý den. No my, jdeme, rychle. To mi dělal můj oči, který jsem celý život dostal. Ty drogy pumpoval tehdy do mě on. A na základě toho mě tam zavřeli. Pak ho chytli a zavřeli jeho. S lepším člověkem, ne? Lorenzo se mě ujal. Ale dneska jsme se porvali. Jenom protože jsme oba dva zabijenci. Vodem k ní tady. Jde k more. Vlastně za 110, tak já vydělám 50 litrů. Čas. Pojď to na ostyne, já tě přestřelím jak hada. Ne.
klidně se. Ty! Klid za to nemůže. Ty! Ne, klid. Jo, on za to nemůže. Uklidni se. Nemůže. Hajzle, tohle se svým teatru nedělá. Jsi mi do prdele mlč, jsi mi do prdele slíbil, že už na tu trávu nesáhne to z tebe. Tyhle to cítím, tyhle až tamhle. Já jsi mě prdel. Počkej, vole, ty dostaneš. Já tě zapřetáhnu za ty pače si ty. Ty. Podporu vám tady, abyste po něm řval. Zkuste mu jako spíš pomoct, než tady po něm řval. Já mu mám pomoct, já jsem chtěl být s ním, já jsem mu volal. On mi řekne, ne, já jsem někde pryč. A on tohleto, ty nebudeš chlastat už. Já jsem ti říkal, že s tím chlastem přestaneš, že přestaneš i s tou trávou a ty takhle mě podrazíš a dost. Já už nevím, já už na to nemám. To bych ho odvedl, jeho otec šel pro baseballku. Ne, nechte ho, prosím. Ne, nechte ho být a ustupte. To bude bolet. Jako on mi tam dvakrát skolaboval, jo, tak jakoby asi myslím, že ještě jenom skolabuje, už to jako nedá. Takže vám bude teda vypsána ta pokuta z ten alkohol na tom, v té veřejnosti. Můžu to zaplatit přes svůj a moje hlava. Ta schoku ještě bude bolet asi, no. Přes ten chytrý telefon. Jo, abyste to tam měl. Poprosím, jestli vás odpojíte generem, můžeme ven, a když tak vás někam vezem, jo? Třeba na metro. Dobrý, já to zvládnu, nechte mě tady. Já se dopravím za všem, vlastním otcem? No, adoptoval mě. Zkusím hodit řeč a... Nik. Jo, pěkný večer. No určitě se to nikomu nebude rozbíjet hlava. Baterko schovejte. Nikomu se to nebude rozbíjet hlava. Baterko schovejte. Zůra ani posvítit. Bych viděl, co to je za grázla, co se to z něj děje. Teď teďka nepůjdete, jo, je na jibce. Dobrý, nevadí. Tak já to jdu poslat proti stromu. Pání, keď pojdem za místním doktorom, potom byl lékařskou zprávu vám, že? Vole, ty jsi to posral, chtěli. Já nemůžu s vámi mluvit. No povídejte, no. Když byste byl mladý, vám byl třeba, nevím, dejme tomu těch 18 let, jak Austinovi. Nikdy jste si nevzal flašku a nebyl jste si někde sednout a... On s tím měl slečno. Já vím moc dobře, co s tím měl za problémy. Četla jsem to, říkal mi svůj příběh, všechno. A prostě jednou za čas, když mu to ujede, už je to deal, už je to prostě několik měsíců, několik roku. A nemyslím si, že za tady tohle by měl být nějak trestaný. Jako Austin poslechl, on jako, když jsem mu řekl, jak se, tak spolupracoval, nic špatného. Kde byl? Nikomu, na motelu, seděl na střeše, na rampě. Pro boha. No, nikomu neublížil, tam nějaká stařenka. Byla nalezená. Byla u ní nalezená tráva, jako marihuana nebo... To jsme ho neprodávali, ale byl trošku zkouřený a alkoholu taky požil. Nicméně je v pořádku, jo? On mi to slíbil, já jsem si ho vzal do péče, začal prosperovat, začal se zlepšovat, nastoupil k hasičům. To je dobře. Teď udělá tohleto. Jednou začal svůj, každý se mluví. Jakmile na tom byl prostě závislý, tak jednou a je tam znova. Dostal pokutu, doufám, že se z toho vezmeme po naučení, pokud ne, tak já věřím v to, že jo. Je přivědomý, jo, teda, nebo? Je přivědomý, je momentálně na kapačce, jo? Na kapačce. Dobrej. Zdravím. Dobře, no. Hlavně vy, prosím, takže... buďte v pohodě. On bude v pohodě, když budete vy v pohodě. A obrácení. No. Já jsem byl v pohodě, vol jsem jim, říkal jsem synáčku. Uvidíme se, budeme spolu a takhle to dopadlo. Ne, já tě nechci vidět. Takhle to dopadlo. Zdrogoval protože se. Feťák malý. Není feťák, v žádném případě. Tráva není fet, to za prvé. Tráva je úplně pozadu, pane. No, tady se ve většině případů je i lék. Tak já to hodím na lůži. Jo, koukujem, a hlavně buďte vidu, jo? Buďte agresivní, nevyhrožujte nějakou baseballkou a baterkou a podobně, jo? Buďte hodný. Jo, ho prostě vezmu. Ne, budete hodnej, hodnej budete. Když jste nebudete hodnej, tak vás vyberu raz dva, mám to jasné. Jo, mám to jasné, tak mě puste. Takhle si chtěl, aby to dopadlo. Mám se dělo, Stine, takhle si chtěl, aby to dopadlo, když jsem ti volal, že se uvidíme, tak hej. Proč, kurva? Kdo se začal chovat jako debil? Ty jsi se začal chovat jako debil, mě přivezli a ty jsi mi tam natáhnul. Proč? Víš proč? Jo, no povídej proč. Já bych šel dovnitř, kdyby si tam furt na mě neřval. Co ty máš řvát na svýho fotra do prdele? Kde to do prdele jsme, kdy jsi ty řval na svýho fotra? A teď mi řekni, kurva. Který cvok? Hej, to paní, ne. Jak jsi mě to nazváno? No, jsi ještě sám do kluta o ty psačí desky a se zlomenou nohou se rozejde někam do prdele.